Tak kde je ten starej? A válí se na gauči. A ještě jeden byl, myslím, v šuplíku. A mám tě. A šupky dubky do zásilkovny. Karle, ty půjdeš. Hmotnost mobilu je průměrně 100 gramů. Výroba mobilu spotřebuje velké množství energie a asi 100 kg materiálu, což je 1000x víc, než je výsledná hmotnost. Díky recyklaci tedy ušetříme metrák přírody. Každý může odevzdat svůj starý a nevyužitý mobilní telefon. O jejich využití se postará neziskový spolek Remobil. V říjnu doneste váš starý telefon na jakoukoliv pobočku zásilkovny. S kódem, který právě vidíte na obrazovce, bezplatně odešlete váš mobil k recyklaci a věnujete tak svých 100 gramů pro přírodu. Pošli starýho do zásilkovny.